Ten trapný pocit, když natočíte vlog a až pak zjistíte, že jste měli připojený špatný mikrofon. Může to robit. Čus, já vás tam dalšího videa a tentokrát tady máme další vonovzu. A tentokrát, jelikož jsem se vrátil včera, předevčírem, no včera. Včera jsem se vrátil z CraftConu, který byl prostě epický. A prostě ten vlog bude zaměřený spíš na CraftCon. CraftCon se odehrával v Ostravě a já jsem tam měl den předem. To bylo teďko v sobotu. V sobotu se odehrával. A já jsem tam měl už v pátek, protože jsem si říkal, a přece nebudu tak blbej, abych jel 3 hodiny. No co, myslím, tam, vlastně, tam jsme jeli 3,5 hodiny. A zpátky jsme jeli 3 hodiny pendulínem. No a přece nebudu tak blbej, abych jel v ráno ve 4 hodiny vlakem. A byl celý den utahaný jenom z toho pitomýho vlaku a celý den bych to tam nějaký třeba někde prospal. Pak bych zase jel domů. Ne, to mi přijde trošičku takový vodičem. Tak jsem prostě jel v pátek odpoledne s Kavumem, jeli jsme normálně vlakem a prostě v pohodě, ubytovali jsme se v nějakým malým hotelu a ještě jsme byli večer v pátek večer v kině, jo, takže pak bylo to fajn. No vlastně celá tahleta akce probíhala v jednom takovém kulturáku. A bylo to prostě mega, já vždycky, když jsem vylez ven z backstage, tak jenom jsem vylez a už hromada lidí na mě. Opět, what the fuck, co se to děje, no, to nebylo ani v Brně. Takže už z tohoto důvodu jsem byl úplně nadšený, úplně překvapený, jakože kolik lidí tam prostě za mnou přišlo a chtělo pode mě nějakou podpis nebo klidně i fotku prostě, no fakt. Bylo to mega. Zároveň se skupinou Unity jsme tam měli takovou menší přednášku ohledně toho, jakoby kdo jsme, kdo tam všechno je, vlastně na ty akci z Unity a podobně. Prostě před takovým představování menší, představování celého toho projektu a zároveň tam byla premiéra vlastně halloweenského videa, který vlastně máte ještě v popise videa, kdybyste ho třeba náhodou neviděli a chtěli ho vidět teďko ještě. Je to vlastně jenom taková halloweenská sketch, ale jo, dali jsme se na tom hodně práce, nebo já moc ne, já jsem vlastně jenom daboval, ale například Boris Starem nebo Meteora s Olim, ty to stříhali a točili, no fakt jako respekt. No a vlastně na tomhletom CraftConu jsem poprvé v životě od vás dostal nějaký balík. Jenže on jaksi nebyl jenom jeden. Já jsem popravdě myslel, že budu vraždit, když jsem tohoto tam od vás dostal. Protože takovýhlech věcí jsem od vás ještě v životě nikdy nedostal. No tak jsem zároveň chtěl využít i týhletý monovzy k tomu, že by jsem to tady před váma otevřel. Takže se na to nějak dáme a já začnu asi balíkama, protože jsem na něj úplně strašně natěšený. Dneska je neděle, já jsem to už chtěl otevřít včera, když jsem přijel, ale neřekl jsem si, otevřu to až ve vonovze. Takže jsem fakt hrozně natěšený, co tam všechno bude, no a nějak se do toho dáme. Tak první tady máme takovouhle zmrzlinu, jogurtová raspberry, takže nějaká malinová, no. Bude to zajímavý, mám docela chuť na zmrzku, tak mám tady univerzální otvírák balíčku, prostě montoval jsem tady ještě dneska ráno světlo, takže nějak mi to tady zůstalo na stole, tak proč to nevyužít. Ha? A je to tam. Já to otevřu tak 10 koruna. Lidi, vážně, já nejsem Schwartz. Já prostě furt mi musí dát peníze, já nevím, já nejsem fakt nejsem Schwartz, jo. Ale popravdě jako, abych se přiznal, tak já mám na drobáky takovouhle speciální kasičku. Víte, tak to už tam jsou moje prachy, tak já to tam budu prostě házet. Protože já už to vidím, že já si tohoto dám do peněženky a zítra si to koupím po nějakou strašnou kravinu. Já už to vidím nějakou sladkost zase, protože budu strašně mít absťák na cukr, takže určitě si zase koupím nějakou blbost. No a dám to radši sem prostě, tady se to určitě víc zužitkuje, když to potom vysypu najednou, už třeba 2000. Jehe, koupím si nějakou dobrou věc, no. Dobrou. Je. Takže máme tady dopis, já ty dopisy moc jakoby číst asi nebudu, jedině když by tam byl třeba nějaký fanart. Protože to jakoby přijde jakoby ke mně. Jakoby mám prostě takový ten pocit, že prostě, že ten dopis je určený mně. A ne jako abych to tady třeba říkal na té kameře jako, ale tak jako nechám si ho tady a potom si prostě na ně podívám. Co tady potom teda máme? Oh my god! Minion! Oh my god! Ty miniony jsou prostě hustý, já nevím. Bude to hrozně celosvětový hit, ale jako neříkejte, že nejsou roztomilý, úplně. No, proč ne, že jo? Pak tady je Brumík. Oh my god, Brumíka jsem vždycky jedl na základce, jo.
si vždycky pamatuju, že byla jenom jedna nějaká ta příchuť, teď už jich je asi 10, nebo já nevím. 10 asi ne. Ledový kaštany, super, mám rád, jsou dobrý. Deli, oříškola, deli ani neznám, jako vím, že nějaká deli je, ale jako nějak se to nikdy v životě neje. Tak jo, no, díky, jo. Pak tady jsou nějaký bombony, už mi dopadá, no úžasný. Takovýhle nějaký krystovanoho, nějaký bombony a gumičkovej náramek. Jako popravdě těšil jsem se na zmrzku, ale no, OK, no. Další balík je takhle obrovský, prostě WTF, a je napsáno Vendeli od Vojty, takže díky moc Vojto za ten obrovský balík. Vím, že ten balík si nějak předával Marvexovi, protože jsi mě tam nikdy nemohl najít a Marvex mi ho potom nějak tam uskoval, no a dal mi ho, akár potom nevím, co tam dělali ty výtvixáci, ale furt to tam nějak, se čím tam furt házeli, nějakýma rohlíkama nebo což je to, a najednou pak jsem přišel a celý tady úplně pomuchlaný, zničený, no doufám, že se tomu nic vevnitř nestalo. Takže co tam máme? Monster zelený, zelenýho mám rád. Takže jsem se nedávno kupoval do školy, protože jsem byl úplně mimo, spal jsem asi jenom 3 nebo 4 hodiny a no, trošičičku pomohlo to, ale jo, ten zelený je dobrý. Pak tady máme Mountain Dew. Mountain Dew prostě miluju, já nevím, ale to je taková ta zelená, taková, no na zelená, ale spíš taková ta žlutá chemická srajda, takovýhle no, ale jako je to dobrý, mě to strašně chutná. Moamky, oh my god, Moamky miluju, zbožňu. Pak tady je nějaký dopis, ale koukám, že tady je nějaký fanart. Hashtag Vendeli, no hashtag jinačí Vendeli, kolosy, banány, pomeranč, bananou, pice. Takovýhle fanart, takže díky moc a ten dopis mi potom chvíličku přečtu, takže neboj se. Určitě se přečtu. Červený skytlsky, ty jsou taky strašně dobrý, takže díky moc, jsou fakt hešně nějaký Win Everyday Xbox One. Budu mít Xbox! Pak tady jsou nějaký joja, kyselé rybičky a kyselé žižalky, hej, jsou dobrý, jsem vždycky měl rád, to takovýhle ty kyselý blbosti, ty jsem měl vždycky rád, tak jo. Další balík je takovýhle šedej, tady je taková ta tvrdá krabice. Je napsáno jenom Vendeli, takže jsem zvědavej, co vysazují. Ou, je tady triko. To bude zajímavý. Takže jo, co to tady je? Hej, to je můj panáček, to je z mýho loga, to je loga, z banneru. A z druhé strany je Vendeli, hashtag Honovza, Craftcon 31.10.2015, Ostrava. Mickey Checky. Tady povíde. Oh my god, to tam není vidět, že tak velký. Aha. No co myslíte, sluší mi, ne? To je docela nice, taky. Víte, to je ten creeper, ne? To je jakože z toho Craftconu. Hej, tak to je hodně nice, jo. To je hodně nice. Pak se mi líbí to triko. Pak tady je poslední balík, kde je takovýhle žlutej. Pro Vendeliho a Vendeli. Úplně, wow. Taký žlutý. Tady je Minecraft, ne? To dává logiku. co to je? Tf? To je nějaká pila? Jak to vypadá? Nějaká pilka? To uvidíme, co tam máme dál. Mario Matthew! Hej, to je hustý. Takový, to je velká hlava, velký tělo, malinkatý ručičky, malinkatý nožičky úplně. A tak tady mám takovouhle krabičku, creepera. Hej, tak to možná má být meč, jakože mám toho creepera zabít, p. OK. Nicméně na té krabičce je napsaný poklad, takže jsem zvědavej. Tak to je hustý. To je náramek se znakem Yinayang a je to udělaný prostě... Hej, to je mega. Je to prostě z takový, já nevím, takový látky, já nevím, jestli to je látka, nebo jestli to je umělá, nějaká umělá látka. Nicméně koukejte na to. To vypadá fakt super. A opět taková, takový dobrý barvy, ne? Ta tmavě červená s nějakou béžovou, nevím. Vypadá to fakt luxusně, hej. Tak to bude asi první náramek, který budu nosit delší dobu, protože
Jak víte, prostě, já jsem občas nosívával prostě náramky, takový ty gumičkový, jak prostě tady jsem od vás dostával. Akorát problémy těch gumičkových náramků je, že oni brzo spuchřej. Takže oni se prostě během chvilky prostě jenom se rozpadnou a no, je po nich jako. Takže já jsem většinu prostě musel vyhodit, protože mi třeba tady jsem měl na stole, oni mi spuchřeli a tady se rozpadli prostě, já nevím, co to bylo. A pak poslední věc je tady kvádle obálka. A mám tady, wow, něco mi tady z toho vypadlo. Mám tady v tom krumpáč. Diamantový krumpáč, oh my god. To prostě chceš mít krumpáč. Já jsem si popravdě vždycky chtěl koupit takový ten pěnový krumpáč, jak se dá koupit na takových těch akcích. Buď krumpáč nebo meč, ale nikdy jsem prostě neměl sebou moc peněz, takže aspoň mám takový provizorní krumpáč, díky moc ty kráso, mám konečně krumpáč. A pak je tady takovýhle menší fanart a je tam moje teda postavička, je tam napsáno Kriste pane! Fakt, hej, to je hustý, Kriste pane! Já vždycky řvu, nevím proč to takhle vždycky řvu, ale Kriste pane! Pak tady mám ještě samozřejmě od tebe nějaký ten dopis, tak ale něco potom přečtu, takže ten teďko ne. No a to by byly všechny balíky, které jsem od vás dostal, to byly celkem 4, ale byl fakt úžasný. A je tady ještě poslední věc, kterou jsem od vás dostal, a to je takováhle figurka Ironmana. A je fakt luxusní, prostě já mám sám o sobě, tady si vidíte, a tady tu druhou poličku, tak ta je plná úplně takových těch Minecraftových figurek z papíru a Ironmana tam nemám, tak já se to tam hned rovnou dám do své kolekce. Nicméně hned jak jsem ho dostal, tak jsem si vzpomněl na video Vendely Ironman a vím, že to video je docela hodně jakože populární, protože vím, že za nějakou tu dobu tam hned bylo 50 000 zhlídnutí, což je fakt docela hodně mega. No, nicméně, fakt díky moc za chvíli postavičku, já si to za chviličku nedám tam do té poličky a bude to na krásné výstavě. No a pak tady máme teda samozřejmě obálky a nebo nějaký fanart, co jsem od vás dostal, takže první obálka je takováhle. Nevím, jestli v tom bude nějaký fanart, nicméně jdeme to otevřít, že se na to schválně podívat. Takže jsou tady takovýhle dva listy, tak jsem zvědavý, co na nich bude. Takže první list. A to je nějaký fanart. Vendelyho Bandy? Nebo to Sandy? A nicméně, od Dede a Vendely Army, Dede se tam potom podepsala, to pak uvidíte, ale nejprve napsáný jakože nějaký medvěd. Pokud mě nemáš ráda, tak nemáš ani ráda Vendelyho. A tady vedle toho nějaká menší jako panda. Mám tě rád, maminko Vendely. Já nejsem jako máma. Teda aspoň o to nevím. Nicméně takhle to vypadá. A je to docela fajn. Je to fajn nice. A jak už jsem očekával, ten druhý papír, tak to je dopis, který si potom teda přečtu. Takže jo, díky moc za dopis a takový menší fanátík. Díky moc. Druhá obálka od vás je vlastně od jedné holky, která udělala takovouhle obálku. A je tam prostě jak napsaný prostě ty to jméno moje samozřejmě. Dostal to už víc youtuberů, protože vím, že na té akci právě takhle rozdávala takovýhle obálky prostě a vždycky tady byl prostě znáček nebo prostě jméno toho youtubera, pro koho to bylo. Nicméně v té obálce jsou dva takový papíry spíš. Na jednom je dopis, na který se pak zase podívám a tom druhým je vážně luxusní obrázek. Fakt. To je prostě mega. Mám takovej den, že tohoto půjde asi na mojí krásnou nástěnku tady. Tyjo. Hej, to je opravdu luxusní. To je fakt jako kdybyste to vzali jako nějakého profesionála, ty krása. Kdybych tohoto mohl naskenovat a mohl bych to třeba někam házet prostě třeba nevím, na streamu něco takového. To je fakt úžasný obrázek. Díky moc. Další papír je spíš fanart, než nějaký dopis, protože nic tam jakoby nic není napsaného. Je to takhle. Je to vlastně ten můj obrázek podobně ze streamu, že to znáš, tak tam vždycky mám takovýhle obrázek tohle. Jak vy říkáte, robota. A ten luxusní like tam jakože jo.
jsme dali like, mega. Předposlední obálku, kterou jsem od vás dostal, je taky spíše takový obrázek. Nicméně dostal jsem to od Klárky Papový a je to takovýhle obrázek. Má to být podle mě narážka na můj halloweenský skin, kde vlastně vypadám jak poník, no. OK, no. A je tady napsáno My Little Vandali, takže My Little Pony, My Little Vandali. A vím, že ještě na akci mi říkala, že když dám pryč tady ten emerald, to byl nějaký diamant, takže tam něco je, tak co si dávají, počkat. Vandalín. Napsáno Vandalín. OK. Dobrý Vandalín, no. Poslední obálku, kterou jsem od vás dostal, je, no, takováhle celá obálka, takže to se na to nějak podíváme. Mám tady papír, ale tam je CraftCon 7.9. až tady přeškrtanýho 2014, nevím proč, Ostrava kulturní dům Vítkovice. Nicméně jsem tam namalovaný já, jak mám v ruce mikrofon. Ne, já nebudu fakt zpívat, nebudu na kraftkových zpívat, vážně ne, fakt ne. A z druhé strany je tam nějaká 2 koruna. A to je asi tak nějak všechno, nějaký jenom toaleťák. To se radši bojím na to šmatat. Ještě tu je nějaký papír, kde je... Ne. OK, dobře, jdeme dál. A ještě tam máme takovouhle plastovou kravinku, nevím, ale něco je ten ksichtík, takový ten, jakože ta pusa, to je nice. Nicméně to je všechno, co jsem od vás dostal a popravdě ani nevím, proč bych měl říkat skoro všechno. Bylo toho fakt strašně moc. Jako... Já fakt nevím, co na to mám říct, to jsou tak Vánoce pro mě tohoto. Když nepočkat, jsem zapomněl na to, že v této krabičce ještě něco je. Takže jdeme zapomnět co. OK, máme tady tip sport kartičky. Ty nikdo neviděl, to jsou moje. Pak tady je ještě jeden náramek. Hej, ou. Oh. To vypadá taky nejsi nějaký korálky, ne? To bych mohl vypsit jen na druhý ruce, ne? Hej, jsou taky nice. To je, jak vy to děláte, sakra, jak to tvoříte? Já na tohle jsem úplně levej. A, co to tady vidím? Asi ze mě bude nějaký pořádný zaprodanec. No jo. Chci... Ne, fakt, tohle je fakt všechno, co jsem od vás dostal. A jenom opravdu hodně, jsem úplně šťastný popravdě, protože nechápu, proč jste mi toho tolik dali. Nicméně, abyste viděli, jak to tam popravdě vypadalo, tak jsem si pro vás připravil takový menší sestřih, který jsem udělal svojí malou kamerkou, tady s tím SJ-camem, který jsem použil na to. A sice z toho nebude žádný zvuk, skoro, protože občas je tam něco slyšet, protože je tam špatný mikrofon u toho. Ale aspoň uvidíte, jak to tam popravdě trošičku vypadalo, když jste se třeba na tu akci nemohli dostat, nebo byli jste na druhé straně. České republiky a prostě máte toho tam daleko, takže se na to nechce ani jezdit. Teď se dá samozřejmě pochopit, že jo? No, ale tady to máte, máte tam trošku nějakou menší hudbu, takže... Tadá! Something to hold on to, gotta find it.
a to by bylo všechno z tohohle videa, já doufám, že se mi to líbilo, pokud jo, určitě zanechte like. Do příštího Ono v zimě určitě pište nějaký zase otázky nebo úkoly, vždycky hashtag Ono v zimě předtím a pak napište prostě nějakou otázku nebo úkol. Fanarty, pokud chcete, tak mi můžete posílat buď na mail nebo na facebookovou stránku. Jestli nějaký ten balíček nebo nějaký ten dopis mi chcete poslat, tak určitě napište mi na facebookovou stránku na do zpráv a já vám hodím adresu. A to bylo všechno z tohohle videa, já doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, určitě zanechte like nebo nějaký ten palec nahoru, co se vždycky říká. A já se na vás těším u dalšího novzy nebo u nějakého dalšího videa. Čus!